Ahoj všem, máme tady zajímavý program, který k nám přichází z Polska. Jeho oficiální start bude 21. května, dubna, promiňte, nicméně vůbec to nebrání tomu, aby tam nebyly vypláceny výplaty a my máme vlastně možnost jako první se k tomu připojit ze zahraničí, protože zatím se tam registrují samozřejmě jenom Poláci, aby vybrali tu největší smetanu, že díky známým vlastně, kteří nám tady tohleto nabídli, máme možnost pravý čas být na pravém místě, než se vlastně připojí celý svět. V čem spočívá tady tato celá práce, jakým způsobem ten program funguje, je to velmi jednoduchý. Jak vidíte, tady je nákupní kruh, tomu říkají. Ano, někdo to může pojmout jako matrix, protože je tu přesně daný počet míst a přesně daná práce, která se má vykonat k tomu, aby jsme mohli získat zajímavé peníze. My jsme zde ve středu a pod námi 4 přímí partneři. Samozřejmě záleží na každém, jestli si je zaregistruje nebo nezaregistruje. Zde nemusí ten člověk mít přímé partnery, pokud neumí registrovat, ale můžou mu spadnout z vrchu od jeho sponzora, nadsponzora, ale také ze systému. Jakým způsobem ze systému? Všichni, kteří přichází do firmy přes admina, to znamená neregistrují se pod partnera, ale pod admina, tak jdou do takového jakoby trichtýře. No a samozřejmě ten systém vyhledává nejstarší volná místa neobsazená a doplňuje je. Ano, tady se podíváme vlastně na to, jaký provize tady jsou a jsou velmi zajímavé na to, že ten program stojí na $25, tak ten potenciál je tady obrovský. I když je zde napsáno, že cena toho produktu stojí $20, tak na začátku platíme přes 25. Proč? 25 jde do firmy, 5% si bere admin a je tam nějaký poplatek, takže to vychází na začátku na nějakých necelých $27. Nicméně v první linii, to máme tady, máme všichni 4 partnery po $20. Ať už jsou naši, nebo jsou spadlí z vrchu od někoho, nebo od systému, za každého z nich máme $8. To znamená 8x4 máme $32 potenciální výdělek, s tím, že do druhé úrovně vlastně si platíme upgrade opět za $20, ale už z vydělaných peněz. A zde potom máme nárok od 16 lidí na $8. Ano, protože se to násobí, tak jak jsem říkal, tady máte 4 přímé a oni mají taky 4 a ti 4 zase mají 4. Ano, takhle to pokračuje a tady vlastně ten výdělek 8x16 je $128. Z toho si zaplatíme upgrade v třetí linii, to znamená $40 a máme zde už po $16 z každého dalšího celkem z 64 partnerů. To znamená ten výdělek 1024. Takhle to jde prosím vás dolů. Vidíte, že ty ceny se tady zvyšují, ale samozřejmě proto, aby byl i větší ten zisk. To je pro ty, kteří prostě nebudou nikoho registrovat. Pro ty, kteří budou aktivní a budou registrovat minimálně 2, tak ti na to zprofitují 100%. Jakým způsobem? Když budete mít 2 partnery a ti 2 partneři si v té první linii zaregistrují 4 své lidi, a nebo jim tam ti 4 spadnou, tak vy získáte vlastně 2x32. To, co získá on, získáte vy. To znamená, získáte navíc $64. Když budete mít 10 partnerů přímých, získáte $320. Když budete mít 20, 640. Jsou to velmi zajímavé peníze. Když si vezmeme kolo po kole, je to hodně, někdo možná namítne, je to strašně moc lidí semka zaregistrovat. Uvědomme si to, že vlastně do toho trichtýře jdeme všichni. Další věci je to, že jakmile máme výdělek nad $500, firma nám polovinu vlastně vezme, to znamená $200, a udělá nám pozici za 200. To je druhý marketingový plán. Protože tak, jak jsme platili ne 20, ale 25, tak tady neplatíme 200, ale 250 na začátku, opět těch 50 je pro toho admina, ale tady z každého přímého už máme $80. Ze 4 to máme 320. Když budeme mít vlastně tu první dny hotovou, uděláme si druhou upgrade opět za 200, i tady máme 80 za každého, ale již za 16 lidí. Výdělek 1280. Z toho si zaplatíme upgrade do třetí linie za 400
Zde už máme 160 z každého z 64. To už je 10 240. Takhle to jde nahoru pro ty, kteří neregistrují a kteří čekají, až jim tam spadnou lidé z vrchu. Pro ty, kteří zaregistrují své příjmé, opět, tak jak v prvním případě, pokud budou mít 2 osobně přes váš link registrované a ti si udělají vlastně tu 4 pod sebou, tak oni získají 320, ale vy 2x 320. A pokud máte 10 lidí, kteří taky budou mít zaplněno, tak 10x 320 je 3200. Pokud budete mít 20, 6400. Tedy tyhle ty částky jsou naprosto reálné, jde to tam velmi, velmi rychle. Posunuli start, který měl být vlastně 1. května a posunuli ho kvůli tomu, že tam vlastně dodělávají ještě peněženky. Zatím jediná možnost, jak zaplatit, je přes Neteller, přes kódy, které se zadávají. Po registraci vám přijde registrační link do mailu a jakmile na něho kliknete, vyzve vás to k zadání kódu. To znamená, nemá smysl se registrovat, dokud nemáte kód. Na to, abyste získali kód, kontaktujte člověka, který vám řekl o této příležitosti a on vám ten kód samozřejmě opatří, řekne vám, kam máte zaplatit a ten kód dostanete do mailu. Jde to velmi, velmi rychle. Tím, že chcou 21. vystartovat do celého světa a vlastně autor tadyhle toho projektu je jeden z největších lídrů v Polsku, který má velké vazby na Indii a Indie bude druhá země, kam to chcou oficiálně co nejrychleji strčit, protože tam je velký potenciál, samozřejmě i celý svět, ale spíš počítají s tou Indií. Bude se to velmi rychle zaplňovat. Takže doporučuji všem, chyťte se toho teďka hnedka na začátku, ať jsme tam nasáčkovaní ještě před tím oficiálním startem, stejně tak, jak se tam sunou všichni Poláci, aby jsme vydělali vlastně z toho co nejvíce. Říkám, ten program je velmi jednoduchý, jsou tam jednoduché počty, můžou opravdu vydělat i ti, kteří nepřivedou nikoho, ale snažte se aspoň ty 2 mít, abyste si znásobili vlastně ty příjmy. Podívejte se, když byste měli 4 lidi, tak máte 4x32. To už jsou zajímavější peníze. Myslím si, že problém teďka na začátku pro nikoho prostě nebude. Jinak máme podpůrnou skupinu na Facebooku, takže nás klidně navštivte, setrvejte s námi, přidejte se k nám, určitě nebudete litovat.